připravila jsem si knížku Ivy Procházkové Myši patří do nebe, protože je to pro mě srdeční záležitost. Je to moc hezká knížka pro menší děti, vypráví o životě po smrti, jak to vypadá v nebi a hlavně o velikém kamarádství. Jsem už mrtvá, nebo jsem ještě živá? Zašeptala Šupito s očima pevně zavřenýma hrůzou. Nikdo ji neodpověděl a tak se rozhodla, že oči otevře a podívá se. Uviděla slunce za korunami stromů, bělobřicha vykukujícího přes rozkomíhaný kořen a na dně hluboké rokle maličkou skvrnu. Byla šedá, měla 4 tlapky, špičatý čumáček a dlouhý zakroucený ocásek. To vypadá jako myš, zamumlala Šupito a přiblížila se. Byla to myš. Ležela na placatém kamenu až s široce roztaženými tlapkami a nehýbala se. Vstávej, zavolala Šupito, támhle je bělobřich, postrach všech myší v okolí. Ale myš nevstala, ani špičku ocasu nezvedla. V tom za sebou Šupito zaslechla tenký hlásek. To jsem ráda, že tě zase vidím, Šupito. Ohlédla se a uviděla se střenici žerebrouky.